našeho sboru dobrovolných hasičů. Budu se snažit tu vaši důvěru nesklamat a dělat všechno pro to, abyste byli se mnou spokojeni. Ještě bych chtěl poděkovat našemu odstupujícímu panu starostovi, panu Podkovi, za jeho dlouholetou a obětavou práci pro sbor a budu se snažit alespoň tak dobrý být, jak on a jít v jeho šlepějích. Ještě co bych měl naposledy na vás, tak je to, že budu apelovat na to, abyste vy všichni, kteří tady jste našeho sboru, mi pomohli v této funkci fungovat a svojí činností se zapojíte do toho, abych to zvládal tak, abyste byli s tím spokojeni. Ještě jednou děkuji vám za to zvolení a přeji vám do nového roku hlavně pohody, štěstí a